Takže zdraví vás, budete se tu další videa a tentokrát to, dámy a pánové, bude video z naší série za FC Viktorii Plzeň v Lize mistrů. Náš český zástupce, náš český mistr nastoupí v této sérii naposledy v tomto utkání proti Interu. Jak jsem říkal v minulých epizodách, bohužel my to máme takhle v naší FIFA 23 sérii trošičku zvláštně přeházený, že hrajeme poslední zápas s Interem, předposlední s Barcelonou, i když to má být naopak. Takže každopádně, tohleto video bude jediný, který vyjde v korespondenci s realitou, stejně tak jako tedy zápas reálný, Viktorie Plzeň proti Interu na San Siro venku, no a doufejme, že oba dva zápasy zvládneme. Tenhle ten náš poslední zápas by teoreticky mohl znamenat aspoň tu Evropskou ligu, i když samozřejmě bychom nepokračovali, ale tak být před Interem aspoň v naší gameplay sérii by bylo krásný. No a co se týče reality, tak já jako fanoušek Barcelony a fanoušek českého fotbalu si přeju úspěch Plzně. O to víc, to bude neskutečný fandění Plzně jako nikdy z mé strany a pak doufám samozřejmě ještě ve výhru Barcelony nad Bayernem v realitě. Nicméně, tady můžete vy sami vidět, jak to je s tabulkama, jak to je se střelcema, který si každopádně zhrneme nějak detailněji až po konci posledního zápasu, na který se teď jdeme teda přesunout. Hrajeme, jak jsem říkal, na San Siro. Domácí nastoupí v domácích dresech, Plzeň nastoupí v jejich taktéž domácí variantě dresu, protože vlastně akorát proti, myslím, Bayernu venku jsme měli venkovskou sadu. Jinak by to prostě nebylo úplně reální pro oko, ty barvy by byly dost podobné, takže tam jsme to museli změnit, ale jinak prakticky vždycky jsme mohli nastoupit v domácí sadě. Uvidíme, jak to bude v realitě, jak to bude s dresy. Nicméně, dámy a pánové, vítám vás u posledního zápasu zcela určitě naší gameplay série za Plzeň. Doufám, jste si letošní sérii od předkol až do skupiny užili. Samozřejmě naše série za Slávy bude v tuhle chvíli unmatched, jelikož jsme se dostali právě se Sláví až do finále a vyhráli jsme i celou Ligu mistrů na tu legendární obtížnost. To na legendární obtížnost se nám nepodaří z Plzní, i když je pravda, že ta skupina je opravdu náročná a dvakrát zopakovat podobný výsledek by zkrátka bylo až nereálné. Nicméně za znělky Ligy mistrů a doprovodu hráčů Interu, kteří jsou připraveni na Plzeň a budou se chtít porvat o ten postup, ten zápas bude v realitě neskutečně vyostřený jako nikdy a opravdu většina světa, která fandí Barceloně, bude přát právě Viktoriánům, takže se na to strašně moc těším na ten dnešní podvečer a večer Ligy mistrů. Protože z mýho úhlu pohledu to bude opravdu neskutečný zakončení skupiny C, skupiny smrti. No a mohli jsme slyšet dokonce v pozadí, teď mě to úplně šokovalo, že jsme slyšeli, jak fanoušci Interu Milan po vzoru reality, protože v Itálii se většinou takhle řve The Champions, tak teď jsme tam slyšeli ten obrovský pokřik, no a to bylo fakt nádherný, že takovýhle detail máme ve FIFA 23. Nicméně, tady můžeme vidět teda hráče, Romelu Lukaku si plácnul s Tomášem Chorým, který v naší sérii nás neskutečně tahá, pokud jste viděli zápas s Bayernem, tak dobře víte. Pojďme se každopádně kouknout na sestavy domácích v bráně Kordas, OK, tak to bych úplně nečekal, v sestavě Onana a Andanovič nejsou, je tam Kordas, Di Ambrosio, Škriniar a Serbi, Mkhitaryan v záloze s Brozovičem, Barilou, Gosens nalevo, Dumfries napravo na wingbackcích. No a na hrotu Martinez s Lukakuem, tohleto duo nám bude dělat obrovské problémy. Základní sestava Viktorie Plzeň, prakticky celou sérii neměněná, pokud se bavíme o těch posledních šesti videích, kde jsme byli už ve skupině. Staněk, Pernica, Hejda, Jemelka, Kalvach, Bucha, Havel, Sýkora, Vlkanova, Moskera a Tomáš Chorý na hrotu. Jsi zvědavý na to, jaké podají výkony tito hráči v posledním utkání, kde se hraje teda v naší gameplay sérii už jenom o čest případný postup do Evropské ligy, no ale v realitě, jak jsem říkal, to bude opravdu vyostřené, ale to už neřešme, realita neť je realitou. No a pojďme tedy, dámy a pánové, se vrhnout do zápasu mezi Interem a Viktorií Plzní. Kdy teda už domácí rozehráli a Dumfries bude moci hrát po pravé straně. Ťuknul si balon ještě s Lukakuem, který to vypadalo, že půjde sám, ale ztratil míč po neúspěšné přihrávce. Hejda si pomůže se Staňkem, ten trošičku riskantně si teď chtěl povodit Martineze, ale naštěstí to vyšlo a Moskera bude moci pokračovat, náš nejlepší asistent, ale k tomu se ještě budeme víc vyjadřovat v pozdější fázi této série, respektive v pozdější fázi videa, které ukončuje tuto sérii. Tam si zhrneme nejen všeobecné statistiky Ligy mistrů, ale i ty plzeňské už od předkol. Ale pokud byste samozřejmě byli nedočkaví, tak se v průběhu videa můžete kouknout do popisku, kde máte moje sociální sítě, ale i statistiky téhleté série detailní, jsou tam góly, jsou tam výsledky, realistické porovnání a tak dál. Ale to neřešme, protože tady na pravé straně nám dělá poměrně velký problém Dumfries, kterého jsme dvakrát zbytečně vyskluzovali, no a kombinace Interu končí fantastickým zákrokem.
našeho golmana Jindřicha Staňka, který určitě bude zahrnout do top 5 v hlasování hráčů naší série, kde určitě nebude chybět Moskera, nebude tam chybět chorý Sýkora. A pak ještě jeden hráč, to si určitě nějak v průběhu domyslím a budete moci hlasovat v komunitní stránce, kdo byl vlastně nejlepším hráčem téhle gameplay série. Za mě asi Tomáš Chorý, ten nás opravdu potahal a ty góly, které dal. Plus samozřejmě asistence, on vede i v tom bodování, ale to neřešme, i když jasně je poslední video, tak se to nabízí řešit takhle v průběhu zápasu, ale ať se soustředíme, tak řešme průběh zápasu víc než to, co budeme řešit po něm. Pozor, tady obrovský zaváhání ze strany kapitána, no a naštěstí Staněk chytá tenhle ten míč, i když trošičku se štěstím a s pomocí ohnutí doslova, kdy se ohnul pro míč, který mu poskočil u kopačky. Velká chyba ze strany kapitána Plzně, kdy ho tam obral neskutečně silný Romelu Lukaku a na tohle borce si musíme dávat pozor, i když opět on to má strašně střídavé ty momenty v jeho kariéře, někdy hraje famózně, někdy ne, no a minimálně teď za Inter se mu tolik nedařilo a ani nehrál, byl zraněný, potom s účinkování v Chelsea to bylo tragický, no a další chyba reprezentačního hráče Heidi, no, i když ten tam tolik asi ani nebyl povolánvaný, to je pravda, nicméně kapitán Plzně to je, takže další chyba kapitána Heidi a ta znamená jenom jediné penaltu pro Romelu a Lukaku a ten ji proměňuje bez problémů, nekompromisně do pravého horního rohu šibenice, která tedy značí bohužel pro Viktoriány gól číslo 1 do jejich sítě. Zatím je třeba říct, že Inter je jednoznačně lepší, v útoku má víc hráčů, což samozřejmě je zapříčiněno tím, jakou hrají formaci, hrají na wingbacky, které bych ale spíš pasoval do role takových, řekněme, až křídelníků. Tady jsem si dovolil opět zkusit naši taktiku, pokud jste sledovali ty minulé videa nebo viděli aspoň nějaký ten reels, tak asi víte, o čem mluvím, ale bohužel nám to nevyjde. A ve 23. minutě nepomáháme zrovna Barceloně, pokud bychom to měli brát v realistickém slova smyslu, ale samozřejmě tady se bavíme hlavně o naší gameplay sérii, takže tady Barceloně nemusíme pomáhat, natož Bayernu, ty už mají postup jistý a bojuje se jenom o to, kdo postoupí do té rádoby Evropské ligy, kterou ale hrát nebudeme v naší gameplay sérii. No a uvidíme, jak to tedy bude následovat průběh tohoto zápasu. Brozovič, Martinez kombinuje se svým hrotovým parťákem Lukakuem. No a Barcelona mimochodem vede 1-0 v zápase o první místo, i když myslím si, že bodově tam nějak vychází ta skupina tak, že Barcelona už je jistým králem skupiny C, což něco podobného bych byl rád v realitě, ale pochopitelně ta situace je dost komplikovaná, vypadá to na Evropskou ligu. No ale tady v naší gameplay sérii Bayern je tedy až za námi druhý. A dost jsme tomu dopomohli vlastně i my, pokud si pamatujete naši výhru na Allianz, nebo v Allianz aréně. Opravdu skvělý výsledek, ale bylo by taky záhodno, aby jsme se pokusili o podobný výsledek na San Siru. A tak nějak dokázali, že proti Interu a Bayernu nám to vyjde. Aspoň jednou zabodovat. Co se týče Barcelony, tak tam jsme v oboru v zápasech vyšli na prázdno a dostali jsme poměrně i výprask. A od Interu i od Bayernu jsme hráli, nebo tam jsme ten výpras nedostali, ale hráli jsme velice pěkný fotbal a vyrovnaný, si troufnu říct, tam jako v tom prvním zápase s Interem jsme měli brát aspoň bod, s Bayernem taky a pak jsme naštěstí aspoň jednou vyhráli. Ale zatím tady v tomhletom utkání na San Siru víc mluvím, než že bych hrál. To je třeba konstatovat, protože tohle to bylo strašný. A Inter je asi jednoznačně lepším týmem doma a nechce si utíct aspoň tu Evropskou ligu a nějaké ty peníze navíc, když samozřejmě za Ligu mistrů by to bylo pro ně mnohem lepší, což je jasné. Moskera bude hrát po lajně a naštěstí to dobře vyřešil se svými spoluhráči. Vlkanova, Miller, můžeme vidět vpravo nahoře, že skóruje a tím pádem dává tempo na Camp Nou trošičku jiné tempo, prostě jo, udává to gólem na remízový stav, který Bayernu určitě vyhovuje, ale času ještě bude poměrně dost, jelikož jsou to souběžně hrané zápasy, ne jako v realitě, tam se bude hrát jeden zápas v podvečer a druhý právě večer, ale tady jsou stejně hrané, takže máme 45 minut k tomu, aby jsme nějak se pokusili alespoň urvat ten jeden bod, případně
všechny tři. Jo, protože pokud bychom vyhráli, tak samozřejmě do té Evropské ligy rádo by bychom postoupili, ale takhle to vypadá spíš, že to budeme mít opravdu velice těžké. Já si dovolím vystřídat Sikoru za Vlkanovu, který teda asi může jít pryč, dáme tam Pilaře, ať máme praváka napravo, Moskéra bude nalevo, Sikora, jelikož hrál fantasticky v předkolech na SOZ-ku, tak jsem ho dal na SOZ-ko a dáme šanci i Tyžánimu, který prakticky v téhle sérii nehrál, jo, troufnu si říct, že v tomhletom ohledu jsem dost podobný koučovi Bílkovi, který jako minimálně mění soupisku na tož sestavu, jo, takže tady můžete vidět, že teda jsem si dovolil dát Sikoru teda ještě níž, ať teda ten Kopic hraje ofenzivnější, protože ten Sikora asi do defenzivy bude trošičku lepší a prostě budeme mít hodně ofenzivní sestavu, dost obměněnou a pojďme teda do druhého poločasu, dámy a pánové, poslední poločas, který nás čeká v naší gameplay sérii s mnoha změnami. Započal, Inter je bohužel tedy po naší rozehrávce zpátky u míče, no a doufejme, že je rychle obereme a pokusíme se aspoň cítit ten jeden gól. Jak jsem říkal, sice hrajeme o čest, teoretický postup do Evropské ligy, ale to je asi v tuhle tu chvíli fakt jedno, chceme hlavně vyhrát bez ohledu na další případný faktory. Dobrá přihrávka dopředu, na Pilaře, ten hraje s Kopicem. Dva střídající hráči si teď vyměňovali docela dobře, nebo vyměnili si dobrou přihrávku, ale další pokračování Kopice zastavil, troufnu si říct, Mkhitaryan v tu chvíli, kdy jsem to tak viděl. A pozor na ten záběh za obranu Lukaku, ale Tyžány si s tímhletím vyrostným belgickým strikerem poradil, jako tehdy Hovorka, i když tam to bylo trošičku ještě zmocněno tím, že to byl hlavičkový souboj mezi 178 cm hroťákem a takřka 192 cm hroťákem, pardon, myslel jsem u toho 178 cm hráče stopera a ne hroťáka, jsem zaměnil samozřejmě Hovorku za Lukaku a pozičně, nějak jinak. No a teď Staněk se pokoušel vybíhat po té, co jsme na druhé straně nevyužili docela dobrou situaci. Měli jsme tam asi dřív centrovat, si troufnu říct, protože Chorý měl doslova na hlavě teoretický gól, který by nás posunul trošičku blíž tomu nadějnému výsledku, ale bohužel budeme muset pokračovat v naší situaci na pravé straně, jsem chtěl říct, ale během té chvilky, co jsem to dostačil doříct, tak jsme ztratili míč. No a dopředu může opět Inter. Uvidíme, co vymyslí argentinsko-belgické duo. No a fantastický zákrok Staňka, který vychytal. Vychytal Lukakua, ale bohužel Lautaro Martinez za doprovodu gólsongu Interu Milán, za doprovodu jeho tradiční oslavy a za doprovodu fantastických fanoušků Interu se může radovat, protože Internacionále vede 2-0 a v tomhletom zápase je blíž 3 bodům ujištění Ligy mistrů, nebo Evropské ligy, prostě evropských pohárů, Liga mistrů, ta už jim protekla v naší gameplay sérii mezi prsty. A teď pozor na tuhle šanci, Rafinha mezi tím dokázal sítit gol na 2-1 pro FC Barcelonu proti Bayernu. A tak doufejme, že aspoň podobný výsledek dokážeme uhrát my, ale ten balón od Chorého pochopitelně na Pilaře nebyl přesný. Ty rozehrávky Chorého nejsou zkrátka dobré a kromě hlaviček a nějakých střel od něho čekat moc nic jiného nemůžeme, takže to mu prominu. I když je pravda, že v zápase s Bayernem tam dokázal úplně neuvěřitelně najít Sikoru, to jsem až netušil, že dokáže takovýhle centr vymyslet, ale teď pozor na další šanci Lautara Martineze, který se tady driblingem neuvěřitelně chtěl uvolňovat. Naše obrana byla bezzubá, neměla šanci vůbec sebrat míč Lautárovi. A je to pro mě obrovský paradox, jak si s námi dneska dělá, co chce. Lautaro Martinez. Gosens. Německý reprezentant, který uvidíme, jestli odcestuje na mistrovství světa v Kataru. Vzhledem k tomu, že sice hraje fantasticky na wingbackovi, pokud chcete jakoby terminologii FIFA, tak LKOčku, ale uvidíme, jestli ho Hansi Flick bude brát na finální šampionát. Pozor, tohle nebyla penalta, no tak to je neskutečné. Uvidíme, jestli ho bude brát Hansi Flick na finální šampionát vzhledem k formaci, kterou praktikuje a tak dál. Tam byly různé projevy toho, že to nevypadá úplně pro Robina Gosense slibně, navíc ani s tou formou se úplně nesetkal. Ale v posledním zápase Ligy mistrů nehrál špatně proti Barceloně, kde dokonce i dal ten gol na 3-2. Takřka postupový.
No, teď už ale zpátky do zápasu. Neřešme Robina Gosense a jeho případnou účast na mistrovství světa, protože tady dobře předstoupil Pernica. Mám taky pocit nebohejda, teď si nejsem jistý, koho jsem vlastně vystřídal za Tyžányho. Tak tam fantasticky dokázal odebrat a předskočit Romelu Lukakua. Uvidíme, co vymyslí Kopic. Přihrávka s Kalvachem. Zaseknutí míče a stále Kopic pokračuje, ale bohužel dokličkoval a tohle to bude aspoň vazování. Kdy teda ještě se vrátím k té situaci, kdy jsme tam inkasovali vlastně tyčku od Martinéze, ten hraje fakt dneska famózně, ale podržel nás jak Staněk, tak tyčka, tak i obraný zákroky, navíc tam nebyla penalta, jo, doteďka nechápu, že jsme dostali penaltu za tam ten faul Heidi a za tohle to ne, to je prostě FIFA 23, dámy a pánové, fakt to nepochopím, ale dál se vracet k tomu už nemusíme, tohle to bylo neskutečné ty krása. Nemám slov, až jak to bylo neskutečné ze strany Lukaku, a protože tohle to prostě od něj nečekáte. Od 100kg, 190 cm vysokého hroťáka. Takovéhle akrobatické přihrávky si dovolí. Nicméně vstoupili jsme do nastavení 90. minuty, zaseknutí Sikory a centr bude jedna z posledních věcí, které vymyslíme nejen v tomto zápase, ale i v celé naší gameplay sérii. Dámy a pánové, zde je konec. Zde je konec naší série za FC Viktorii Plzeň. Bohužel v posledním zápase prohráváme 0-2 s Interem. Tak doufejme, nebo respektive z našeho pohledu to je 0-2, ale domácí vyhráli 2-0 a je třeba říct, že zaslouženě. Inter byl fakt jako dneska nad moje síly, tím, že už jsme neměli šanci na postup a já jsem tady vnímal prostě všechny možný faktory, tak na tu legendární obtížnost jsme prohráli zaslouženě. Berme v potaz i ten ratingový rozdíl, který prostě jsem tolikrát nezmiňoval v naší sérii, ale prostě tak to je. Bohužel, dejme tomu, že 3 zápasy z 6, tudíž polovinu, jsme v naší skupině odehráli zcela vyrovnaně a měli jsme získat body. Bohužel jsme získali body jenom jednou při výhře nad Bayernem, ale pak tady byly ty 3 zápasy, 2x proti Barceloně a jednou s Interem tady na San Siru, kdy jsme zkrátka byli jednoznačně horší a není o čem. Možná tady zpětně, když se koukám ten faul, tak asi penalta ano, ale potom zpětně, když jsme viděli ten druhý faul, tak si to úplně nemyslím. No, co se dá dělat? Bohužel Lukaku proměnil svůj pokutový kop a dal vlastně řád tomuhle zápasu, kdy že jo, Inter převzal otěže, vyhrával 1-0, nebylo co řešit. A paradoxně on sice dal jeden gól, stejně jako Lautaro, ale dneska byl ten zápas jasně v režii Lautara Martineze, to, co on předváděl, bylo naprosto neskutečné. Tady je skvělý zákrok Tyžányho, který se odehrál pod mojí taktovkou aspoň jednu 45-minutovku jako většina hráčů, a to se ještě ne všichni dostali do sestavy, pak jsem to bral jako Michal Bílek. A tady potom jsme mohli vidět tu šanci, kterou vychytal Staněk Lukakuovi a gol Martineze, který si on zasloužil zkrátka, jo, tam asi nebylo o čem. Tady potom další sklus a to je zrovna myslím ta penalta, když jsem to trošku nechápal, jo, Jemelka dneska asi dobrý, já jsem prostě zkusil ten sklus, možná jsem tam byl pozdě, ale nebyl to prostě nějakým způsobem odpískaný faul, natož penalta, žlutá vůbec, nic se neřešilo, takže tak. Bohužel, poslední zápas ve skupině dopadl takhle, já silně doufám, že prostě ta realita nebude reflektována a dost podobně podána jako tenhle ten náš zápas, že třeba ta Plzeň uhraje bod ne-li 3, byl by to obrovský zázrak a já bych byl za to neskutečně rád, tak říkám, z pohledu českého fotbalu, ale i z pohledu fanouška Barcelony. No, a máme tady konec. Já doufám, že tato série líbila, dámy a pánové, o popisku už jsem mluvil, můžete mezi tím mrknout ale do playlistu, kde tato série je kompletní. No a ještě si to zhrneme, než tady bude nějaký definitivní konec. Každopádně jsem rád, že jsem to ukončil ještě v říjnu, tuhle sérii, protože mám v plánu od listopadu rozjet nějakou sérii, která bude v rámci mistrovství světa, to se ale počkejte. Skupina A, Ajax, Liverpool, Rangers, Neapol, OK, tak tohle je absolutně šílený, protože jako Neapol v realitě má neskutečnou formu a že by byla poslední, to se mi nechce věřit. Rangers vůbec, že jsou jako třetí, to taky ne. Atletico, Leverkusen, Brugge, Porto, šílený, když si vezmeme, jak to skončilo v realitě. Tato skupina je taky šílená, dejme tomu, kdybychom to měli brát podle reality, Bayern jednoznačně první, Barcelona nakonec první tady. Dčko, jo, to je dost podobný realitě, každopádně 10 bodů u 3 týmů. Wow, tady to je vlastně hodně šílený, když si vezmeme v potaz jenom vstřelný góly, obdržený góly, jo, skóre. Pak skupina E, takhle jsem ji nějak typoval v realitě, podobně, nakonec to skončilo takhle. Fko, Real, jasně, tohle to je Gčko,
Borussia Dortmund poslední, wow. Tak to silně nechápu, tak Kodaň to se dostala před Dortmund, který měl jenom 2 body, no a poslední skupina H, tak tady asi rozhodovali hodnocení, jo, že Benfica je za Juventusem, protože jinak já jsem reálně čekal, že ta Benfica fakt bude před Juventusem, vzhledem k tomu, jakou formu má Juventus, a je to trošku šílený, no. Nejlepší střelci, Robert Lewandowski, asistence Messi, čistá konta Courtois, žluté karty nás úplně nezajímavý, červené karty už vůbec, takže to jste si mohli projet, pokud vás to nějak extrémně zajímá, já jsem hodnotil jenom ty nejlepší hráče, jo, Lewandowski střelec ve skupinové fázi, Messi, asistent, jo, Courtois, čistý konta. Takže odešli jsme teda definitivně z menu Ligy mistrů, tohle to už je jenom takový to menu, že jo, pro kick-off, respektive pro start turnaje. A jo, to bych asi nějak dál nerozebíral, prostě takhle to skončilo, bohužel pro nás teda poslední místo ve skupině, nedopadlo to jak Slávě, ale i tak si myslím, že tu sérii jsem si nesmírně užil, ty čísla u toho byly fantastický, stejně jako podpora Viktoriánů, ale i některých fanoušků, který mě budou sledovat, i kdyby to byla, já nevím, Slávě, Sparta, Plzeň, to je fakt jedno, tak děkuju všem za podporu, bylo to famózní, ta vaše podpora a moc jsem si to užil. Dámy a pánové, je tady každopádně konec, o popisku playlistek už jsem mluvil, nezapomeňte na outro, kde naleznete všechny moje, já nevím, ne sociální sítě, teď tam nenajdete. V autoru naleznete samozřejmě můj kanál, kde můžete zanechat odběr. Je tam nejnovější video a nejvíc doporučovaný video od YouTube. Pak teda ještě bych asi nezapomněl, že můžete zanechat like, komentář, odběr. Dejte mi do komentářů, jak se vám ta série líbila. Já ji teda ukončuju tímhletím videem, nicméně jsem za ní fakt rád, bylo to skvělý, ještě jednou, už se asi jenom opakuju. Pak teda ještě připomenu nějaký ty hráčské statistiky, fakt v rychlosti. Chorý měl 6+4, nejlepším střelcem Plzně byl, pak Moskéra byl nejlepším asistentem, měl 1+5, Řezník 0+1, Bucha 4+2, díky penaltám, Sýkora 5+0, fakt šílený, Kopic 1+2, Čermák 0+1, Jemelka 0+1, Vlkanova 1+2 a to hrál vlastně jenom 6 zápasů, že jo, nehrál ty předkola jako některý hráči, protože byl přidaný až v letošní FIFA. No a pak Kalvach má taky 1+0, v posledním videu myslím dával gol, takže to bylo jenom takový připsání ke statistikám. Takhle to máte jakoby detailně, ale pokud chcete jenom ty nejdůležitější statistiky, tak ty jsem, jak jsem říkal, tak ty jsou v popisku, tam jsem je vypsal. No, nemám asi už, co bych vám dál řekl, děkuji ještě jednou za zhlédnutí této série, fakt to bylo úchvatný, famózní a děkuji za každý jeden like, sdílení, cokoliv a těšte se na další série, nicméně Plzeň je za náma, já ji budu dneska přát v realitě a pak ještě ten další zápas v Plzni, uvidíme, jak se bude vyvíjet s Barcelonou, no ale minimálně pro nás už je to všechno. Dámy a pánové, mějte se krásně a vidíme se třeba u dalšího videa na tomto kanále. Takže čau.